Sheep Wars, nová minihra na Hypixelu. Dneska se ji naučíme a uvidíme, jestli bude dobrá. Co dělá jaká ovce, se můžete podívat tady v lobby. A o co v té minihře jde? No vlastně jenom jde o to, abyste rozbombardovali ten druhý tým. Tohle je heal ovce, ta nijak nevybuchuje a tu jim tam neházejte. Tu si hoďte k sobě a ona vás bude healovat. Co jsem zjistil, je, že je dobré si nastřádat hodně těch výbušných ovcí a pak jim je na jedno místo hodit. To tam udělá v té mapě díru a ty hráči do ní můžou spadnout. Ta černá díra ovce je hodně otravná. Házejte ji spíš tam někam, kde je nějaká díra a ona je to ty protivníky bude stahovat do té díry. A ještě pozor, nemůžete se tam těmi vlněnými bloky dostavět. Tam se můžete dostat jenom pomocí té bílé ovce s tím sedlem. Jinak se tam nedostanete. Na mapě se generují kromě výbušných ovcí nebo jiných ovcí i různé bloky. Ty, když seberete, tak dají buď protějšímu týmu nevýhodu, nebo vašemu týmu výhodu. Tahle minihra, já ji hodnotím tak 9 z 10. To si myslím, že je dobrý. To by k ní tak sedělo. Ta minihra se mi líbí, je to dobrý nápad, je taková jednoduchá na pochopení a já doufám, že tohleto video vám bylo nějak užitečný. A to je asi všechno, tak nashledanou.